Jelikož jsou poslední dny nesnesitelná vedra a člověk se potí mnohonásobně víc než normálně, připravil jsem pro vás na mém e-shopu speciální letní 1+1 zdarma akci na návleky na prsty a pop sokety. Akce potrvá až do 31. července do půlnoci. Touchgear.cz, největší český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xeroga L. Mic check. Dobrý, hele, to funguje. Dobrý chat, hele, já vás zdravím. Doufám, že se máte ještě nazvat popíči. Zdravím vás u pátečního streamu. Tak nějak neplánovaný, trošičku spontánní. Prostě koukal jsem na opata vedle útelky a řekl jsem si, co je v shopu. Otevřel jsem poprvý za den hru, vidím tam 752 za docela pěkný peňáz. Tak jsem si řekl, ty vole, hele, nemám úplně moc času na dlouhý stream, protože za doslova hodinu a půl, nejdýl za hodinu a půl to musím vypnout, protože mám warm-up na druhý hrací den Summeru. Takže dáme, nevím kolik stihnem, 15-20 bitev, 15 určitě, 20 uvidíme, se 752, velmi zajímavý tankos. A pravděpodobně záznam pak hodíme na YouTube. Takže ať jako hodně z vás, nebo respektive i vy nečlenové, ať můžete se podívat na záznam tady toho streamu. Ovšem, kdybyste se chtěli stát členem, tak není vhodnější příležitost, protože pokud hitáme 300 členů a jakože chybí už jenom 22, tak udělám nějaký velký giveaway o nějaký, myslím si, že docela velký sady touch gearů a taky o svůj merch, který, vy co nevíte, už možná víte, ale vy co nevíte, tak merch vyjde. Teďka pořádně koukejte. OK, takže součástí giveaway za 300 členů bude nejen touch gear, ale i nějaký merchandu. Pravděpodobně otřeba každého kusu jeden, nebo trika úplně na 100%. Takže kdybyste někdo chtěli podpořit, hele, členství už od 14 korun měsíčně, respektive 14,90, a můžete hodit support odem. Já to tady nebudu rozpitvávat, v popisu máte odkaz na členství, proklikněte si to, máte tam všechno rozepsan, každou jednu výhodu, každý jedný úrovně členství, ok? Takže si to hezky čekněte, pokud chcete, pokud máte zájem. Zdravím strašně ostatní, vás všechny, doufám, že se máte cool. Je páteček, teda doufám, myslím 29, je pátek, že jo? Jo, je pátek, dobrý. Takže tak, konec týdne, víkend před náma. Před váma, před náma, všema. Tak nabije se mi ten telefon, děkuju. Ještě popnu auru, svoji denní dávku vitamínu, kterou společně s podlajkama jde koupit se slevovým kódem Xeroga, takže pokud jste zavřený herní krysy, jenom u kompu, nechodíte ven, žerete ovoce, tak alespoň něco, ať to tělo má, okay? Myslete na své zdraví. Tak, každopádně. Máme tady objekta, zase ve dvou balíčcích, buď za 20k goldů, s tím, že je tam legendárka, která vypadá takhle. Ta animace je vždycky na začátku bitvy. Já nevidím jméno. Drákulo, moc krát děkuju za novýho člena. Chat, já jsem našel nový extension do chatu. Jmenuje se to Truffle. Za chvilku by se to mělo hodit do chatu. Za chvilku by se mělo hodit automatický koment do chatu. V podstatě je to addon do prohlížeček, do Chromu, tak do Mozily, který vám z YouTube chatu udělá v podstatě Twitch chat. Vypadá to jako Twitch chat. Zmizí profilovky, což mi vadilo hrozně. Ale, když někdo hodí členství, tak já vám přísahám, že to není vidět prostě. Že to není vidět. Nejde to nějak... Nejde barva, asi ne. Hej, to je divný, že to není vidět. U opata na streamu, tak ten v chatu nemá ty niky modrý, tak to absolutně nevím, proč se děje. No, whatever. Každopádně, Drákulo, děkuji za druhý měsíc. Já mám dnes narozeniny, tak to všechno nejlepší. Bruhdame.
Z učitelské, čus Martine, zdraví všechny boys. Zpátky k tomu objektu. 20k goldů, tank legendárka, 3 záhadný, 2 bedny na Bobjecta. Všichni víme, co je Bobject, že ano. A samozřejmě avatar vybavený, vybavení a místo v garáži. Pak je tady druhý bundle, kde je ten tank za 17,5, nepletuli se. 15 dokonce, hej, za 15 000 goldů není 752 vůbec špatný kauf. Tam máte čistě tank a stání. A tank to je zajímavý. Mám si nějaký takovýhle čísla. Hraný už po botmm. Takže bych měl dosáhnout tak nějak třeba podobných výsledků. Je to skvělý tank na rankedy, nebo mě se s ním docela dařil v rankedech. Udělal jsem tam svůj první a zatím jedinou dialigu, kdy jako v té sezóně na lorku Fearless, ale vyklimbil jsem s tím objektem přes 6000 rating, 6,5 asi. Přes 6,3 něco takovýho. Takže tak. Honzo, děkuju za 9, Mirty, děkuju za drobáka, děkuju za úplně novýho člena. A čet, a Mirty, tady máte nick modrej, tak to nevím, čím je absolutně totálně. A Drákulo, děkuju za 20, jen se nudím, hele, nuď se dál. Hele, jestli svoji nudu zabíš tím, že mi tady posíláš dona, hele, neváhej pokračovat, tak. Děkuju vám moc krásně, boj, za ty supporty. Takže tak, dobrý tank na rankedy, skvělý tank na public, asi jako největší zajímavost stroje, že je dvouranej zásobník se 4 sekundami interclip, což je hodně moc, ale máte 430 alfu, s kalibrovkou má pěknou pene. Problém je aim time. Vy, když doměříte, tak je to dělo relativně přesný, ale prostě 5 sekund aim time je hrozně moc. Je to hrozně moc, ale zas na další stranu. A ten stroj má dobrý armor. Se podíváme. Já to vybavím tak, jak to mám, ať to nemáte. Takhle jo, takhle to vozím, ok, vozím přeplňování, protože ty APčka lítají extrémně pomalu. Fair enough. Má to velmi dobrý armor. Máte, a teďka nevím, kolik stupňů deprese, 8? Máte 8 stupňů deprese, jenom 10 elevace, to může být problém, ale máte velmi tvrdou věž. Když se postavíte do holdownu, tak horko těžko se, jako horko těžko osmičky, devítky probijou standardní municí. Máte kopulky, uděláte tohle, nemáte kopulky, jo. Tady ten vršek bouncuje, boky jsou taky hodně troll. Celkově ten tank má tak jako trošku podobně troll armor jako K9 jednička, někdy absolutně nevíte, co jste bouncnuli. Takže tak. Chceš chatu, Václave? Počkej, vy jste to neviděli, že? Já jsem nepřepl scénu celou dobu, já jsem úplný debil. Já jsem úplný retard. Chat, jo, byla přeplá scéna, ne? Dobrý. What the fuck? Ty chceš hrát to? Ty chceš hrát 9, Václave? Brudu dáme, děkuji za 10. Jirko, děkuji za 9. měsíc, ty vole. Tak, jak to pojmenujem? Já jsem vždycky chtěl holku Viktorku. Takže za mě Vicky, ok? Jestli to bude kluk, hele, kluka vybíráš ty. Děkuji ti za 9. měsíc, Rizotka, šéfe, děkuji moc. To jak mám ten nově vypadající chat? Ahoj, že bych to koupil, prodám nějaký kolektory. Jo, takhle, aha, ok. Už to čtu. Tak já jdu dis a můžeš joinout. Udělám kafe a jdem, ok. Tak já dám pár. Tak já dám rozehřívačku. Než přijdeš, anebo pokecám s chatem, pokecáme, než přijde Václav. Co lepší, káčko nebo tenhle objekt, oba jsou úplně jiný, reálně jako nejdou úplně moc porovnávat. Káčko má brzy 3 raný klip. Taky docela dlouhý interklip, celkově ty tanky se hrajou docela jinak. Čus Maty. OK. Jirka je totální, absolutní gigachat dnešního streamu. Čili já chci vidět lásku pro Jirku, OK? Lásku pro Jirku, já chci vidět úplně tu největší lásku pro Jirku. Jirko, děkuji ti za 500 korun českých. Ještě předtím, než jsme vůbec začali hrát. Děkuji moc krát, šéfe.
Holy shit. Takový gigantický dono, takový gigantický dono. Takový gigantický dono. Děkuji moc, šéfe. Děkuji, vážím si převlice tvojí podpory. Já mám rožnu na sebe. Svojí eta lampičkou. Už víte, jakou mám lampičku. Čus Gabogoku. Čus Vopičáku. Ten objekt je heavy, vždyť to je tak malý hovno, že? To vypadá, jako Metko si chtěl napsat. Je malej, no. Je malej. Právě proto se ti dobře hraje na ridgelinech. Že ti stačí ta deprese většinou a když zvedneš dělo, tak jsi v podstatě jako v dobrém haldánu neprobitelný. Je to v skutku cool. Je to v skutku cool. Je to zajímavý tankos. Jen tak dál, pecka vydá. Šéfe, děkuji, děkuji moc. Vždycky dá upřímnou radost. Actually ani ne třeba tak ten donate, ale jakože prostě někdo jako chválí. Děkuji. Přesně proto to dělám. Děkuji moc, boys. Sypu tady zbytek godlajku, takže vykřičník godlajk. Ty jsem měl od začátku streamu a hned tu přišel pár členů a donatů a pak přijde Jirka zabrečí mu peněženka. Zabrečí peněženka, ale Xero právě opak zabrečení. Gabogoku, děkuji za 4 Ečka, šéfe, děkuji moc. Veče, tady to nějak napadalo, ne? Okay. Já vím, že páteček a tak a prostě máte dobrou náladu, protože víkend. Ale, okay, děkuji. To mám na sobě, tak jako na sobě mám samozřejmě vínovou variantu mého nového merče, který vyjde 14.8. Kdyby náhodou někdo přišel až teď, tak já vám to pustím ještě jednou, ten merch teaser. Vypadá to mega dope, že? Ale hele, já jsem ještě v rychlosti přidám jeden úplně nový koment do chatu. What? Truffle, edit, kopírovat, submit. Tak, komendy custom, vykřičník a lepší chat. Tak, hop. Chat, našel jsem plugin. Je tu Václav už na Discordu? Je tu Václav na Discordu. Čus Václav, já jenom dokončím. Dokončím můj objev, že jsem našel plugin, kde YouTube chat pak vypadá jako Twitch chat. Čekaj, já tady jenom zveřejním toto. Tady 10 sekund cooldown. Tak, kdy vy vlastně, já jsem našel plugin, kde jmenuje se to Truffle, a teďka teda by měl být už koment vykřičník Truffle, kde když se stáhnete do prohlížeče, tak váš YouTube chat pak vypadá jako Twitch chat, nejsou tam profilovky, vypadá to prostě podobně, vypadá to líp, je to prostě přehlednější, je to za mě cool, dá se tady přepnout časový razítka, takže tak. Honzo, díky za 9 korun, Gabogoku, díky za další 2 Ečka a Dominusi, děkuji za 9. Tak, Václave, jak se máme, ahoj, co jsi prodal? Cože? Lagl ses. Bobiček to veze to sem. Jo. Tak to je asi worth trade actually. Já vím, nechám vrátit zase někdy. Já to vždycky nechám povracet a potom si to rozprodám postupně. No jasně no. A potom po dalším turnaji, když mi hodí vždycky tu odměnu za ten turnaj, tak se to asi nechám celý povracet. No jasně. Ale k tomu potřebuješ vyhrávat turné, což teda pro vás není úplně problém. I guess. My jsme dneska chytli Loku třeba jako do skupiny. No, věny. Tak to máte, se myslím, nevím, my jsme nějak ani jako netrénovali ani proti Loce, ani proti Vinu. Takže já nevím. Jak hraje Loka? Takový mím. Loka to hodně tryhardy. No, jasný. To mi úplně jasný. Hrali jsme proti ním jednou, nevím. Running Gatherer úplně jako... To dává nějaký velký rány. Dává to no, pěknou alfičku 430 a gun handling teda no. Dominu si díky za dalších 14. To jsem potom chtěl moc, to bylo. Tak se. Uj. Yeah. No prostě častokrát trefíš jenom jednu. Že to dělá prostě garbage. Jo no, teď jsem trefil dělo tomu centovi.
A zase chápu, jako na testu to bylo broken magor. Objekt je zajímavý, vozítko je. Něco to mělo na testu lepšího. Čus grosy. Máme se. Mělo to asi jenom 3 sekundy interclip, mělo to lepší alfu. To je strašný, ale to dělo. Je, prostě na close a seš rád, když se nabiju. To jsem měl dát 2 a nedal jsem jednu. Dělíčko, no. To mě nebaví, kámo. To vůbec není tak pro mě, jak to neumí snapshotovat, tak to není tak pro mě. Já si jako hodně věřím tady proti tomu Defenderovi, no. A tohle ten troll armor, o kterém jsem mluvil. On možná nemá kuličky ten dev, on zajel jakože. A bylo by hustý, vypíchnutý kdyby to udělalo, že máš černou obrazovku. Jo. To je bylo drsný, kámo. A nebo by si měl prostě VOD realistický, že bys prostě neviděl žádný overlay a nic. Jo, že bys neviděl jako zaměřovat. Jo. To bylo taky drsný, jo. War Thunder Experience. Já bych normálně si koupil asi kámo tu. Folii na to a dal si tečku do prostředí s černou milovkou normálně, víš co? Kámo, na to, že jsi žil dvakrát díl a kámo no, 10 rán, ne počkej, ne, mě zajímá, kolik jsem misnul rán, 7, ok, ne 5, dobrý. Já jsem všechno misnul, jsem tam stříl. To dělá zábavy, ne? Já jsem stříl 2 hečka a obě jsem misnul, prostě na boku. Pěkně. A jo, jsem krásný, to je důležitý. Není důležitý být dobrý v té hře, hlavně důležitý. Ale krásný je, mít krásný tam. Přesně, dívek, to je krásný vlastně. Chceš jet? Chtěl se tam, jo, okej. Tady si ten oranžový nějak otáčí, ty vole, co to je za týpka? Jo, ty hraješ klasicky, prostě továrnu. Nevím, jedu někde, kde potkám rychle enemáky. Jo, vesnický wifiny jsou takový, jakože ono to stačí úplně na všechno. I třeba na hraní heaven, ale jako na hraní TVPčka, kde fakt, když jako mysneš ránu kvůli lagu, tak si v píči. A když myslíš jako 4 fakt, protože celý klip je velký lag, tak jako... No jsem to vysral. Ne, nejhorší, že jsi vždycky začne lagovat ty nejhorší situace. Jo. Když prostě drandíš, tak 30-40 ping, spot nese enemák, začneš emit weak spot, 40 loss prostě, instantně. A v té chvíli lag jak nebyl. Aha. Bude asi vnitřkem. Nevím, co to je šetci prostě. Ah, hvězdička, trčánek. Jsi mi tradenul, no. Já ti ho potkám do boku, já skurvím. Na mě tady jde ještě ten light. Dostal dobrou. Pětelícu. Jsi mám problém, no. Já mám problém. S tím, že mě stára probila teda. Aha, tak. Jo, to typovo. Já jsem dohrál, jakože doslova. Mám teda 160 ping. Aha. To je příjemná. Budeme zde někdy probírat Tank Company, má to veliký vibe. V čem? Jakože v tom, že tam jsou artiny? Nevím, no, hele.
Nevím, jestli úplně jako tank company je kvůli Artinám. Jakože, nevím. A pravděpodobně je to ten důvod, proč jako nepřejdu. Pak jako stačí mi stáry a lobotomy v týmech a nepotřebuji ještě jako, nevím, hrát hvinu a dostat jako fokus od 3 Artin. Můžete mít 120 ping, je to úplně sever. No, je to příjemně hratelný, veď? Já nemám jako, já nemám vůbec jako ten jako stabilní ten ping, že mi to skáče. To je úplně nejhorší, když tě spajkuje. Ono jde hrát klidně na 200 pingu, když máš konstantní, tak si prostě zvykneš, ale když to jde nahoru dolů, tak nemáš tam to měřítko jako... Já hrál na NA, že jo, na 200 pingu, ale to mi nevadilo, protože to je stabilně prostě, to jenom, myslím, že jenom delaynu, to je nic víc. A tohle to se kouše, to je příjemné. To je vytvořívat, to je stará. Jeriska už má kolem půl roku, ale skoro 60k bitev. Ne, já nemám, mám necelý 9000 tady. Já mi vystřelil, no tak to je nepříjemné, to asi umře. A teďka low roll a bounce, dobrý. No. Jako zatím krásný první dvě bitvy, jen co je pravda. Oni teda pro mě. Když přejmenuji účet na YouTube, zmiznou členství, ne. Jsem asi dal, že? Jsem měl nabít, to já stíhnu, jsem právě nad tím přemýšlel, no. Vygluj, tak no. Nevadí, já to kousalo moc, já jsem nemohl. Co je Tank Company? V podstatě jakoby pak jako skoro 1:1 adaptace PC vodka 15v15 na tače. No já jsem přišel na to, proč mi to lagovalo, já jsem měl na pozadí puštěný tvůj stream na FHD. Ajajaj, no tak za to můžu já, no kostky. Ej, ale čet, ukážu vám, jak v Tank Company vypadá, jak pan Sresto. Bez velký mem. Prostě takhle vypadá v Tank Company, jak pan Tresto. Takže takhle no, takhle prostě. Ten stream je mega delaynutý, jo. F5. Ty krásný bitvy jsou kvůli takovým donatům, hele. V tom případě mi to asi nevadí. Ale chtělo by to jako mít nějakou skuhru, no. Zas minus 50 na průměru, vole. Ahoj, Hani! Je to jak pan Zresto? No, to je prostě jak pan Zresto v Tank Company. Oni ho otočili, ne? Jojo! Spadli strany, kam přivařit, vole, superstrukturu. Oni ho navařili naopak. To si děláš prdě. Jsou tam housky, Honzo, no. Právě, že tam jsou housky. Ale nejvyšší tier tam je 8. Celkově já nevím, mě se nějak... Ale to nebude jako... Jako v čem to bude lepší? V čem prostě? Jedna věc. Ani nějakou věc, v čem to bude lepší? Bude to mít lepší komunitu a bude lepší to hráče? Fakt hovno, to bude mít ještě horší hráče. No. Hlavně pokud se nepletu, tak Tank Company... Ej, jo, nic, dobrý. Tak Tank Company mělo nějaký jako problém s copyrightem, ne? S VGčkem, actually. Nebo? No, to má každý, že jo, kdo dělá tyhle hry. Podle mě. Protože co jsem jako, a možná jako dezinformace, nabiju se. To je tak, těžký udělat něco originálního. Fakt jako jenom importli na nějaký touch engine, fakt jako skoro jednakou jednu tu hru. Tak jako, zdá, že Blitz běží na nějakém engineu, ty vole, z roku 2008. No, protože pravděpodobně běží, že jo. To je hustý, jo. To je hustý. To dělo prostě. Máš škorpionek. Máš škorpionek. Trefil jsem snapshot, jakože fakt zajímavý hečkem. Já jsem to viděl. Když jsme tam neptej poslali. Neptej se. Já na nevím. Na cestu, takhle. Ale nabíjí to krátce klip docela, jakože... Pár sekund jenom. Něco to umí, no. Na ten burst. I nebude mít nabito, ne? No, to je ten rac, a zase to dostal munici, já ho jedu dostat mega munici. Já tam mám, myslím, ne, nemám tam ochranu v sodu. Já nehraju ochranní sady, jo. To jsou všechno procenta, tyjo, to já tomu nevěřím. Jakože rozumím tomu, no. Oni ti řeknou, že tady máš o 4% menší šanci, jasně, podávají to šanci, víš to.
to radši budu o 0,1 sekundy rychle nabíjet, protože prostě to není procento, to je prostě nominální částka. Yes. Já prostě rychle nabíjím prostě, ne že jako mám nějakou šanci, že nedostanu munice. ...327 roll není opravdu jako hodně, no. To fakt jako není hodně tím hitem. Člověk do mě jednu bouncnu. Možná to bude i na nás kulatý lidi. Hele, XL-ka budou největší velikosti. Jde o to, že to je můj první merch drop. A já kde prostě... Kde to bude? 14.8. A mikina je vínová? Bílá jenom, bohužel. Kurva. Ale tričičko je vínové. Nemůžeš si domluvit custom vínovou mikinu? Určitě, ale ta cena bude asi osa bullshit, kdybych ti nechal udělat jednu. Jenom pro mě. Ale co bude, tak ke konci roku... Já jsem úplně zažraný do vínových věcí, já mám akorát... Já taky. Já mám doma dvoje Nike stejný, vínový SBčka. Aha. Například. Ty pamatuješ. Jo. Já už mám dlouho strašně, já jsem si koupil teďka druhý nedávno, úplně stejný. Ale, prostě konci, no jasně no, ale ke konci roku bude určitě black drop. Bude full black drop a chtěl bych udělat asi kšiltovky. Protože jenom jsem docela a chtěl bych mít tak. To mám nějak vymyšlen v hlavě. Ten černý match by byl pravděpodobně úplně stejný, akorát v černý colorway. Tady jsou naši brýle. No. Nějaké kolaboraci s Oakley si domluv. To bych si i koupil, kámo. Dva. Můžem zkusit hitnout ten mail, že hele, já jsem úplně no-name klučina, co hraje ťonky. Děláte se mnou kolabo? To jsem si koupil nový očka, právě. Čet, úplně, pamatujete si, jak jsem minulý týden na studičko dával tu fotku toho Big Shock Energy Cafe v té plechovce, toho vanilkovýho, a psal jsem tam, že myslíte, že když jako tady vychválím tady tohleto, že to je prostě strašně dobrý jako energing že kafe, napíšou. Že napíšou a napsali? Už mám na cestě krabici. To je hustý. Napsali no. To jsem jako, a to byl fakt z memu, jenom jsem říkal, teda, ale fakt z prdele, co kdyby. Vyšlo no. Což je dobrý, protože ona ta plechovka stojí pade skoro. Je to 0,3. Prostě by byl Red Bull, kámo, kdybys prostě domluvil Red Bull. Ty vole no. To by, kámo, kdyby si tu ledničku vedle sebe. Ty krávo. To bych z toho byl úplně usranej, prostě. To bych prostě dal druhou webku jenom tady, čistě na tu ledničku. Na ledničku. Protože tady nemám záběr, vole, už asi místo. Nevím, kam bych to dal. Ne, prostě to je něco takový, taková srdcovka, víš to. Ten, kdo je sponzorovaný Red Bullem, tak prostě může. Je. Je, já jsem s vám megalok. Šulovku si objednám, very nice. Zloxy. Trošku se mi ta hra laguje, nechci kecat. Hele, za to už já ale nemůžu asi. Nebo? A tam, já ho dopnu vykřičníka možná. Tady tank ještě za rohem, že? Jak si to kolnul? Viděl no. Jsem, že je hned nabitej, viď? Nabitá odjištěna. Locked and loaded. Jenom nabít ještě. Co lagu? Ne, otoč ho prosím. Teď se něco děje. A trefil jsem. Things happening. Okay, škoda. 350 ping, jsem se úplně lagoval. Hezký no. Trefil jsem ale... Dá se s tím sidescrapovat? Dá. XL-ko je malý. No tak teď už aspoň, hele, já jsem nedokončil myšlenku, protože to je můj první merge drop, tak já nemám prostě měřítko, kolik, jaký máte velikosti prostě. Plus asi pravděpodobně, pokud se jako... Třeba až se nějak bude doprodávat ten merch, tak bych udělal nějak bych třeba udělal nějaký formulář na e-shopu, kde byste si třeba doobjednali nějaký velikosti, kdyby bylo 20 nějakých, třeba 20 XXL-ek, nebo některý i větší, tak bych to nechal dodělat pro vás. Příklad, nevím, nějak to vymyslet. No a... Takhle, ono, jelikož já jako mám rád oversized fit, tak jako ono to je celý trošku oversized. Já si myslím, že jako to, tu minimálně tu XL-kou mikinu by možná i 2XL-ka řekl nějak na sebe fitl. Co by to nebylo úplně jako, bylo by to možná trošku obtáhlejší, ale jako nebylo by to asi úplně malý. Záleží no.
Já bych se vysral na větší velikosti, abych udělal nějaký hubnoucí program, hubnoucí nějaký program. Taky prostě, víš co, nějakou prostě, že nevlezeš se do mikiny, můžeš si koupit tady za litr jídelníček dietu, víš co. Za odměnu, že zhubneš, si pak budeš moct koupit merch. A potom se bojí velikost. A bude k tomu, třeba za dvojku bude jídelníček a k tomu bude ta mikina zdarma. Mikina zdarma. Jakože, aby se na ní mohl koukat, když se do ní vejdeš konečně. Motivace, víš co? Jo, jo. To je zrovna fitna, ne? Poměr tvoje marketingový tahy vymyšlený, podle mě, jakoby. Mám figuru jak ženská, takže pokud je M, tak jsem v klidu. Hele, S-ka. S-ka nejmenší. XS-ka, to jsem si říkal, jakože, fakt ne. Nebo XS-ko, tyva, to ne. Fakt jako pro 8 dítě, to asi úplně ne, no. Musíš být hlavně hrozně malej, to není jako jenom o tom, že jsi hubený. To musíš no být prostě je celá... fakt jako na výšku, musím mít třeba 150 centiáků. Já jsem se mi skliknul. Aha. Ale. Já mám desítku. Já vím, já to vidím, no. Máš tam super přesnost? No. Já vůbec nevím, proč jsem to vzal, já jsem zase mi skliknul objekta. Tak objekt jako objekt, viď? Budeš muset zahrát desítka. Aspoň tu je víc HPček. To jsem si vůbec nevšiml, kámo. Já taky ne. Já u TVPčko. Dobrý. Je moc fajn. Jakože není. Ty nechceš potkat TVPčko jako při nájezdu na pozici. Nesklopím ani, plus nevím, jestli nemají TDčko v rohu, ty pičo, to je situace tohle, huchu. A, TDčko je tady. Jo, takhle. Mně vyjede Super Kongo, okej. Okay. Ty tam máš, strakluješ tam. No, ten jsem to komitnul za mě. Takže minimálně odsouvám, jo. Yeah. Mě ho roztočil jak toho Beyblade'a. 15 asist. Ups, už být mega pasivní teďka. Kurva, mě nejede na záda tu KPZ-ko. Já mám jak zachránit. Jede sem. Já ujedu. Možná taky ne, who knows. Stavím s ním tělem. Tak ho klipnu za trest. Možná neklipnu, on si pro mě fakt leže dojede. Tomu si říká bránit vlastním tělem? Já jsem se přestal jinak obrnu vlastním tělem, nevadí. Snažil jsem se, ta snaha se cení, víš co, musíš ocenit tu snahu. Já jsem nechtěl ztratit dvě HPčka za to, za tvůj život. Ale je mi to úplně jasný. Hele, stejně bys udělal zezadu. To nebyl ten triem, co jsem chtěl udělat tady. Kurva. Co tam dělá to prase naše plný? Jo, bylo epicko plný prase. Hlčet a Václavé, tak má 19, třeba 5, dáme poslední bitvu, protože ještě se domluvil Kolán na tri. Okay. Teďka mi přistála, no ty. No, to bude krátký stream dneska. Nedá se nič. Streamuješ turnaj? Ne, to ne. Asi bych mohl s delayem, ale já jsem se ti neptal. Za první by mi to asi jako pasnuli kvůli... Po starost míň. Víš co, takhle bych prostě mimo jako hraní a tak nějak jako soustředění se nehrání jak čůrák, ještě musel jako čekovat, jestli jede stream a reagovat na dona třeba a tak. Chápu. Je to... Way easier, not to stream.
Vždycky objekt streamoval turnaje, že jo? Mm. Potom jsme mu to zakázali jednou, protože vždycky streamoval turnaje, tak hra open. No, přesně. To je přesně ono. Jakou mám velikost Elko? A je mi... Ale nejsem úplně nejhubenější poslední dobou a jakoby visí na mě, jo. Takže... Jako fakt to fituje trošičku over. Všichni vyvětrali peněženky a už nelítají do ná. No, doslova si napsal důvod. Ale mohli byste hitnout 100 lajků. To je teda ještě jako dalekou cestu od cíle, ale mohli byste se aspoň přiblížit. Proč mám 2-3 průměr, kámo? Fuj. Dněpr. Okay. Nevím, kam jedu, to já jsem úplně na blak. To asi jedeme. Bčku. Je potkávají nějaký u vás říka. Mozlík. To říkám. On tam vyjede prostě, to je tak unlucky. Jo. Ono je těch mazlíků tady o něco víc teda. Objekt kade, kačko kade. Kačko znovu kade. Proč? Tady máme crossfire a neblokujeme se. Když oni pojedou. To je mohlo vidět, no. Kde proběl? Na kopule. Děláš prdel, no. Možná dopnu se o to káčku. Přestane shieldovat, ne, ne, ne. Mě klipne. Ještě jednu hápku. Pája se rozhod. Aha! Já tu mám ještě aha, TPčko, super. Jo, tam je té pozadu. Ale to bys se ještě mohl dát, protože tam máš kavalerii, který už tě jde. Já jsem kokot, ježišmarja, to bylo tak špatné. Dobra, tak nic jste neviděli, chat. To fakt jako, to nemá jako cenu komentovat vůbec. A hlídá tě Dněpr. Koukám, no. Hora. Absolut vodka. Je legit to nabíjí rychle, ten klip. To dlouho nehrál, úplně jsem zapomněl, že to fakt jako nenabíjí dlouho vůbec. Mrtvý na to standarda, že? Ne. To je v osmice, já fakt, kámo, já jsem úplně slepej. Proč jsem si myslel, že tam je standard? Pikoval. On se tvářil jako standard. A přitom je to Stafford. Přitom je to Stafford. Jak je na tom shop? Dosla jediný zajímavý v shopu je tenhle tank. Takže tohle je... shop tohletoho týdne. No, musím říct něco, co má víc toto. Víc. Dopomal. Dopomal, třeba. A teďka vytasí toho Conquerora, ne? Který je rozhodně nejlepší devítková těch tří hevina. Jo, takhle. Tohle mě baví. Velké dilema, pečená, kačená nebo mikina? Rozumím tomu, no, rozumím tomu, hele. Jídlo je prostě life. Když vysoký DPMko, tak proč na nejvyšší zahry? To jo, zafungovalo, neskutečně. On vej, okej. Okay. Proč je depresiv, tf. Tak tvůj tank nedisponuje úplně velkou depresí, co si pamatuju. Já jsem stál na rovině, ne? Že jsem to zkoušel tu ráno.
Je tam kempí všichni. Ten type? Musím se vyglovat, no, s tím objektem. Jdu zbušit toho typa. Je zbušit toho typa. Já si myslím, že typ byl zbušen, jako. Zostal co proto? Aha. Chci nezajet, co? Kvůli tomu inter... Ne. Dělal. Byl greedy prostě po té ráně. Klasicky na mě. Mohl chytnout to Kongo do boku. A Kongvo. Kongo je vlastně Conqueror. No jsem mrtvý, protože já zadu asi toho po... No, on jde prostě dopředu. Okay. Tf. To bylo za gameplay tady těhle tři. To jsem se čtyřka tam celou dobu stála, ale se koukala jenom. Konvej ten stál a koukala na mě. A 140 to jezdila a koukala na mě. Ty vole. To bylo hodně zajímavý. No. Že Conqueror je nejlepší heavy na lidsku. Tak jako v osmičkách jsi schopný střílet héčka jako primární munice, no. Dobro, no. Já chci ještě kuličku jednu si vystřelit, prosím. On mě zajede, tak gamer. A stejně si myslím, že nejlepší tank, co kdy byl, to je prostě starý Charioteer, tyjo, to bylo láska. Mě je nechat. Jasně. To bylo super, no. To byl stroj, prostě. 3K average na osmičkovém TDčku, prostě. Us. No teď bys tam napasal na 4K, to je v téhle době. Ty se praská ještě větší damage, že? Tady to bylo takový, že... To co pohá nějaký obzývaný? Tak si dám dál. No pohle. Právě jsem náhodně zjistil, že kdyby nebylo bot MM, tak jsem třetí v Hall of Fame na T37. A jak s tím souvisí Hall of Fame? Nemůžeš uploadovat Hall of Fame, co dokud nemáš přes 5K bitev. T37. To je nějaký šestkový light americký, to ne? To je nějaká šestka, ne? Jo, v tří. V linii na to, na 5 Samu Heavenu nebo Sheridana. Zajímavý. Waffle mi přijde pak hovnu bez tý alfy. Co asi nikde hra. Ale tomu nebuffli reload, že? No tomu se brali alfu. Jo. A na těch hečkách, prostě těch 60 je poznat, no. Co shit, no. Ale že tomu nebuffli ten reload, to je strašně. Mohli o sekundu, no. Že když už tu měl alfu, tak měli buffnout reload. A myslím, že ani u grilla nebuffli reload. Ne, ne. Grill šel celkově do prdela. Říkám, grill měl nabíjet pod 10 vlastně s tou alfou. Je to tak. Mělo to být klidně 4K DPM, že to bylo pořád jako... Za chvilku sem dorazí bouřka, hele, je to možný, jak když tu mám bouřku, tak nemám problémy snad tam. Očividně dneska problémy s netem i bez bouřky. To nebyl blind, škoda. Aha. Asi ho teď... Čekal, že dobrý. A já jsem byl línej předvíjet. Rozumím. Tak, ještě tady jsou HPčka, OK. Raketa kada. Nemilé. Myslím, že to je sedmička, ne. 100% ne. Protože sedmičkový americký leti jsou Bulldog a to je sedmička. To dělá moc fajn, jakoby, fakt, že jo, kámo. Vlastně dead? Já nabím. Tady zabije prostě sokol. Prostě sokol, ne, jo, prosto sokol. On co, se nevím, takže, prosto sokol. Takže prostě sokol.
Nechci úplně divovat na něj. Nice. To je one shot. Okáčko záda, a tak to úplně mám noc. A ty máš jako Joha spolu s tebou. Má hapka. Uskočí na to, proč je to. Hapka má jakože, on ti jako pomůže, ale... Může to káčko nespadne, no dobrý, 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 dobrý. A to káčko rád žije z nějakým neznámýho důvodu. Ten je hustý. Nice, dala ránu. To je borec. Nice. To je hrdina. Mě si spotli možná, ne? Dobrá. Nabiju. Je hrabý. Jo, to dále, to je nějaký dobrý teďka. Docela safe. No i když. On stakuje toho lighta, ten light nemůže ujet. To káčko. Co? Dobrý, ten jeho, nice, dobrý. No to zvládnu, tyva, to je skutečný hráč. No a ty mě nerolneš bez vykřičníku, takže. Děláš, ne? Yes, úplně těsně, ale jo. On co, potučená hra. Not even close. Angel, já bych zapracoval na gramatice. Dřív jsem napsal teď, to je tě. Ička ti taky se říkají, hele, já mám kamarádský doporučení. Hra to. Friendly reminder. Co mám teď? To bude větrem, Jakube, to bude větrem. Já dám tohle. Ty vole, okej. Okay. A to mám úplně ďábelský setup hlavní. Myslím, že to mám bez oprav. To zatahuje, bude bouře. Stafford, myslím, kámo, Stafford, že to, jsou hrozně krásný psy. Že to hraju bez oprav, by the way. Legit vozíš jo, prostě mám, super přesnost. Jo, mám porsáž. Tři to si dáš, prdel. Dedy, děkuji za devátý měsíc. To už je druhý dítě dnešního streamu. Měl jsem tam dvě forsáže. Double forsáž, jo. Mega nafástovaný jsem byl. Pěkně. Vždycky viděli tu letící 95, jak na něj se řítí, víš to. Jak se řítí prostě 30, víš co? No, to nejde 30, kam to jede 20. 19, 20. Pokykáčka jsou break canster. Nemusíš umět hrát, to je dobrý tango, počkej, já ti to předvedu. Zase vyřešil ty káčka, tady to vzadu má jednu. Žádnou. Mají dvě teda, okej. Okay. Dobře, možná by se mi ty opravy hodily, teď jsem omorklý po celou dobu hry. Aha, tak to je příjemné. Brzy nespravíš to, víš to. No, nemůžeš. Nemáš úplně šanci. Nemáš čím? To ven, co to by to nabíjí nějak dlouho, ne? Koukám no. Na ten loading bar. 20, a on stojí kam? Nevadí, já to zvládnu bez mluvy. Jednu toho typa, jestli na tebe pojede. Tam je tady druhý frajer. Já jsem tak dobrý. Dobrý, ale možná nejsem tak dobrý. Já dobrou pozičku, ale tohle to je přesně 95 pozice, co potřebuji. Nabiju. Klidně čet jako s tímhletím strojem, když víte, že fakt tu druhou ránu nebudete moc dát, tak si prostě dejte nabíjet. Dáte prostě jednu, máte pěknou alfu, nabíjte 15. 21,5 rilo. Tyba, já nabijím rychlice teď... zásobníkem. O 30 minut. Tak já dávám malé petelice. No já mám bar ještě o 30% větší, au. Jede na mě to. Tak. Já ho zmasakruju, jestli pojede dopředu, ale musí dopředu nebo dozadu, jedno z toho. Vypoje. Já dostanu od chyméry z rohu, to je na píču. Probil všechno. Byl lepší. No hlavně naši ty velkým pí v rohu, ani se dělej.
Nesvítím už na ty chiméry snad. Ale to bude zajímavá hra, teď to musí prostě nějakým zázrakem to musí odkempit. Ale ten, to Tédo. Nejsem si úplně jistý, jestli to působil. A bouncnu, kámo, to je tak unlucky, ale prostě. OK, dobře, beru zpět, ale úplně v pohodě, nic se nestalo. Byla tepelně naváděná. No, jakože na tu kopulku, no. Doslova. Nedovedu si totiž vysvětlit, jako jak jinak jsem ho trefil. Šup, obětuji se a spodní to jak tygra. Juhu. Šup. Aha, na body, jo, co? Koukám na to, no. Mám ještě full HP konvej, ale to je prostě... Mere v rohu, prostě lakáčko. To byl Stafford, ne? To byl Stafford. Český Stafford. Jaký jiný, jo. Tak máme body. Mám velký strach. Jim. Za 3 měsíce fialový X-ko volume 2, ty vole. Číku, to už jo. Ouli. To nějak tygr bude tím pádem u nich na báze. Nevidím to jinak. Muzikový balíček jsou 3 beníčky záhadnej, jo tam ten. Já jsem ho koupil, no. Attachmenty jsou cool, goldy jsou cool, je tam certifikát. A nebo bude v růžku a jsem mrtvý za 3. Dva. A. Budeme. Tak já se teda nabídnu. Se s tím nabídnu. Ok, a fuck a fešák, teda. Bál jsem se úplně zbytečně. Jak tam prostě no, seděl. Čus Jiříčku. E95ka není ten stroj, jsme ho zjistili. A nebo by stačilo mít opravy možná. Jedny, hele, stačí. Zkusíme jinou mašinu. Tohle má taky 170 pene na heši. Co jsi vzal, Tortoise? No. Ještě jednou? Jo. Co se podívat, jo. O, ne, Tortoise má furt těch je jenom 110 nebo 120. Což to má stejný dělo, ne? To no má, no. Ale... Tak pokud je stejně označený, tak bym to měl mít. Mělo, no. Ale dřív to taky bejvalo. Krásné, ty jo, když se na sebe podívám. Mně se líbí, jak to vidí za roh, prosím. Prostě ohne to dělo. Pěkně, no. Kuk. Z pozorovou víc, to jasně, no. Hele, hele ho. No já teďka pravděpodobně misnu ten tank, co krosne. Co ho spotnu někde. Co se ani neskouši střídat, je to bezutečný. Ty bys nějak zlepšil ping, teď mám 16. Tvůvno. Co se stalo? Když se pohnu... Samozřejmě, že přesně v moment, po 35 sekundách, když se pohnu... 35 dokonce. Standard. Bude zadu s tím standardem. Si najdu na to VKčko pod něj. Jdu skurvit. Já mám fakt lepší pozice než ty, bráško. Fakt jakože mám.
Je tam adrenalíny. Aha, jasný. Rychle mi to nenabíjelo. Já dostanu vody, sune. Dobrý, on mě bouncnul. Dopnu. Stihl nabít, on tam měl možná malý dělo. Brudáme, děkuji za další 10, děkuju. Čus Dominiku. Ty by to jelo, ty ve tak aspoň. Co pak? Tlačím, nejede? To tlačím očima. Nějaký mrtvost Donama, tak to ticho vyplním, já děkuju. On to má omezovač, ty jo, nemůžeš vytočit víc, jo. Tak ho nech hardwareově, teda softwareově vypnout. To nepůjde, kámo, to nepůjde. Tohle řadíš kámo kolem 3000, to nevydrží víc. Tam má dva převody, tam má zpátky. Jsi dopředu dozadu, takže šartrpáka, víš co. Ten Conqueror dostává, jasně. Neděláš si prdel, že já tam budu climbovat za váma. Si budeš muset, si budeš ti nějaké čísla. Na druhou stranu si tady budeš moc rozhešovat tu šestku. To nebudu, protože ty mě zase farmíš. Já ho amoreknu možná, hele. 3, 2, 1. Tak na. Ale zkus dostat. Já jsem... Pozor! Pozor! Ale pik jede. To nejede ten tank. Já bych strašně rád něco dělal. Nabiju. No nic, tak nemám toho nebudu honit toho lighta. Honit? Ano. No vidíš, kdyby se se mnou chodil běhat, tak jim utečeš. Tady viděl vejšku. No to bylo v Gimplu? V Gimplu. Jo, to byl ten homo ten. Yes, tělocvikář. Jak zdrhal z letní, když malovali chrom. Sem. Potem. Jaromíre. Ty vole karma. Ty jsi dostal karma, kde byl. A dobrý, to je pohoda. Já můžu mluvovat. Zi. Pět. Vůbec, ten je můj. No vůbec. Vůbec, teď je. To si děláš, kámo, kam mě probil. Vám, on mi viděl kus boku. Ne, kopulku. Myslím, nabídnu kopulku. On je gamer, Václave. Nejlepší. On byl prostě lepší. On byl lepší, než mi oba. Já mám full HP tortoise, prostě na konci. Jsem prostě jel jenom. Dá se mi, nebo je ta kasta reworknutá, je reworknutá už docela dlouho. Nehrál jsem hru víc jak čtvrt roku, tak nějak do čtvrt roku je reworknutá, no. Dva měsíce třeba. Já jsem chtěl stěhnout aspoň těch 15, a jako máme 10 bitev 100% winrate, hele. To beru jako docela pozitivum. Čekaj, já jsem si to jezdil nějakou dobrou devítku. Čus, Taňku. Dám nějakou fest dobrou devítku. To by mohlo být hratelný, relativně dobře. Ty vole, gamer v účku. Rank 50. Měli bychom ho poslouchat, co v té bitvě bude říkat. Protože od toho přece ranky rank jsou. Rank 50 na účku, to je hovado. To je fakt jako magor. To, víš, kolik her musíš na tom mít? Třeba bude třeba 2000 her. No jasně, no. 3,5, skoro 3,5 milionu expu. To je hovadina. Já to budu mít, myslím, že jenom na jednu tanku. Jenom já na LTčku na tomhle určitě. Na a na mainu, mám... na mainu snad jenom na tom, na Dragonově. Na 140 mám totiž 6 milionů, 6,5 milionů. Pěkně no. Kamu ne, on jede tam, já jsem jel bezpečně, kdybych jel taky careless, tak... Co ten Dioch myslíš? No přesně to jo jsem myslel. No ten jede mega careless no. Jetáčko má taky super přesnost. Má no. Tak to jsem nevěděl. Z Ludvíku. Proto jsem si říkal, že to možná nebude špatný. Jo.
A to má tu zvýšenou alfu, že jo? Má to 300 šedé? Myslím, že jo. Hovno, hovno. To je stejný dělo. No. Tak to si dost asi půl popel na hlavu, že jsem koupil a skurvil pár her v PTAčku, protože jsem nevěděl, že má dostat taky změny. Prostě to dělo toho PTAčka je totální trash. Bez té super přesnosti, fakt moc. Jako není to. A ta deprese tomu chybí. Zrovna nejpřesnější dělo, no, ale jako hrát se to dá. Teďka, já bych teďka řekl, že to jako nebude ani špatný tank, si myslím. To nikdy nebyl špatný tank. Fair enough. A jakože, o dost lepší. Je ta super přesnost, no, neguje největší nevýhodu. Který ti největší moc nevýhodu. Neodpustil, no, takové jako... Takové, že když jsi s tím, tak něco jako E5ka teďka, jako doby, od té doby, co jí skurvili. Tak epicka byla takový, že ten stroj, s kterým zahraješ jako 3000 damage a teď jsi hrozně nadšený. No jasně, jasně. A úplně se cítíš, jako kdyby si jen rozbouzbil, víš se. Tak to je PTAčko, ty zahraješ jasně. Tím prostě 2500 a říkáš si, tyvo, teď se mi rozsekal. Teď se cítím jak největší bůh, a mám 3-8 jenom. Vždycky. A už prší. To měl pravdu, čet. Prší, je celé, u nás pršel dneska to jeden. No tady prší třeba tak po 2 týdnech, jako díky bohu. Jsem byl běhat a... Třeba to uhasí Hřensko. Tvrdili, no, že to má pršet, ale pořád nic. Ty vole, ale jako docela se rozechcává. Aha. To je jako ne deštík, to je jako skurvenej slejvák tohle. Jsi měl pravdu, Angela, no? Jak prostě hraje ty gamer tanky 103. Já doufám, že příští týden půjdu mít nový kolo, tyma. Já nechci bez kola být, jo. Chápu. Já jsem úplně marný teďka. Já teďka nemůžu jezdit na horáka, můžu jezdit na silnici. Já mám opravdu prší, mi se nechce jezdit na mokrý silnici. Jo, to bude horský, silnice... to nový. Jo, horáka. OK. Ty předtím neřekl, myslel, že silnička. Kámo, to je mega najetý kolo, doufám, že to vyjde. A mělo by se tam něco posrat, nebo? Jo, yeah. On týpek jede. Nemusí to dovíst, no. Jasně, no. Aha, tak... Co dělal? Zaplejkal. On prostě udělal, vole, kolečko, jo. Chci si říkat, co to tam děje, jo. Kde? Aha, dobrou jsem mu dal. Sučko? Je, tak to nebylo úplně skýhačko. Nevadí, já ho počkej, tady ale vela tankou. Neprobije mě, ty kurvo. Ty kurvo. Ty švíňo. Ty švíňo. To není špatný tank, ale STIčko, ale... Ďábel. Každý ví, že STIčko je jedovatý stroj. To je mašina prostě. Ty to tady hrajou jak bůh, vole, nic ještě. No jasně, teď tě tady řežu. Ty vole, jak se mi tady rozsekal. Rozmlátil to tam. Jsem to úplně rozbil, jo. Co teďka rozlámaní ti kluci? Tam pošlu jednu bombu ještě. Ušině. Tak teda děkuju, no. On píkne. A trefil mě hečkem, nevadí, nepovedlo se mu to, já ho taky trefím hečkem. To stihnu. Tak ne? Byl lepší zas. Kámo, asi ho takhle znaky cítíš, jak bůh na 300 000. Horský kolo jaký? Ptá se cyklista v čedu. Track pro kalibr 2022-23. Ta druhá nejvyšší řada. Na XTčku bez karbonu. Jo, těch 15 bitev stihneme, a kdybychom jako dali 15 bitev 100% winrate, tak je to fakt sweet. Hogofogo.
jsi mohl i uploadnout záznam na YouTube, víš to, je tady hashtag shop. No já to mám v plánu teda věření. Tak dobrý tank. Tak dobrý tank, 100% win rate, easy, stačí mít čitaře, který hraje v LSTčku nebo Tortoise. Tortoise kámo byl dobrý, jo. Jakože jo, no. Rozbil všechno. A to je dobrý tank, oni si všichni nemyslí, že to je špatný, ale to je dobrý. To, jako kámo, reálně všechny ATčka jsou... Ano, to má hlavně i armor, že jo, ten kámo, AT15 je legit broken asi... jako kráva. A ono to dostalo asi 8 buffů, ten Tortoise, to jako není vůbec to, špatný tank. Všech to dostalo asi 4 updaty po sobě, pořád samý buffy. To je jak ISU 130. No, tak to je prostě. To je taky dobrá lička, no, ale ještě jsem ji nehrál. Jak bys zhodnotil jídlo v Globusu? Ty Globus bez strany jsou poměrce na výkon, bez špatný to bylo. Nejsou, ty jsou dobrý, kámo. Já jsem tam chodíval na to, na kuře z rýží klasicky. Protože nic jiného se tam prostě jako reálně dá. Nutričně dobrýho, myslím takhle. A maso tam je maso prostě. A maso je tam maso prostě a je to za dobrou cenu, prostě no, lidovka. Úplně bomba, no. Jsem byl úplně nadšený z toho, reálně. Si když nemáš čas, ale tak jdi do Globusu. Přesně. Já s tuto třináctkou. Komitnul to. Ty vole kámo, tak to je nějaký bullshit. On si řekl, ty já mám DPMko a Buffalo Armor, hele. Borec to hodně rozjel. Tak já, jako týpek jim prohrál bitvu, protože já mám pozici. Ještě nevím, jestli jim prohrál bitvu. Takže prostě... Koukám na to, no, ono se to jako rozpadá. Ti jsou takový jako... Na zabiju tu pěcem heavy, no. Se umře to fávo hlavně. Budem rán tomu lightovi. I přijde mi, že LTčku vůbec nedostalo jako nerf armoru, jakože ten Kranwagen to docela dojebal teďka. Trednul úplně špatně. Kámo, oni mají prostě tu chatu a to LTčko je 7 Turks. Jo, já pušu, mám na byto. Aha, tak jsme dopušovali. Jako ty máš ten klip a já budu holdit. Takhle to uděláme nějak. Ten musím nabít, ať mám dva. Budem doufat prostě. Nice, krásný. Nemá rád, dobuteček. Ona mě vidí, ale. Já na ní nemám elevaci. Já. Zadu. Jsem neměl kam couvat. Ty? Teď kdybys to reloadnul, rolnul Kranwagena, zabil E5-ku. Kámo, počkej, tohle to může být ven. Tohle je definitely playable. Kran. To je buch, vole. Roll. Dobrý, mám odstul. E5-ku možná, nebo krana, to je asi jedno. Krana, budu muset. Dobrý, jedem, to zvládneš, vole, potom tě odbouncuju, já tomu věřím. On ví, mě už nebouncne. Bouncne, on je blbej. Škoda. Škoda. Dva hoď, to bylo škoda, no. Nevadí. Neměl už jak tam přežít díl. Jo, v pohodě, tak LTčko prostě. LTčko nepodrželo, no. Spadný tank. Za 8 dní můžu legálně chlastat, pěkně košíku. Košík bude big boy. Jo, to je životní, to je to. Taková ta meta, víš co? Tak škoda, už se záznam tohle streamu nemůže jmenovat 100% win rate s tímto strojem. Škoda. 100% se vyplatí. No, jestli tady ty dvě neprohrajem, tak tam bude 95 a to tam asi ještě napsat můžu. Že nabiju no, ještě poslední? To se ještě počítá. Já jsem si kvůli tomu vzal dobrý tank, konečně. Podle mě bydlíš kousek od Globusu. Tak jakoby celá Plzeň je kousek od Globusu. Ale je funny, že actually jediný plzeňský Globus... Já si myslím, že tak už není v plzeňském kraji. Nebo není v Plzni. Ty máš to? Ne, nejblíž nějaký to Tesco, nebo co to bylo? To vám říkat nebudu. No nějaký takový ten obchodák tam kde tam no, u našich jo, u našich jo. To fábkou. A Blajdo, je tu fábku teďka mám, kterou jsem vás vezl. To jsem dostal. Gamer whip. Bábka, to byla dobrá. Já si nestěžuju, ono to jezdí úplně, ty vole, jako tak krásně. To je nesmrtelný autíčko. No jasně. A teď jezdím v Renaultu Clio, já. Clio, ty vole, v Nitro Speedy vždycky se to tunilo, ty vole. Kámo Renault, ale kámo tam vždycky pleskneš, vole. To sotva to zařadí, vole. Jednička to bude hodně stuha, ale jako... Je to kára prostě.
Je to kancelář. To není kára, to je kancelář. Přesně. Chcem pushnout, nebo to? Jo, ty máš startuj se, tak jedem. Já tady jako to, toho nebojím, ale... Ale já se bojím ty stáry trošičku, decentně. To může být zadu ještě hvězdička Blazkova. Ne, on je na ostrově, aha, tak tam je. Tady je ten Blazkový. Eštverec. No, ale já jsem jako... Chci schovat za ten house tady. Mě nějak klikne. Hrozně nechci střílet s tím tankem tady ty nejistý rány, protože je 99% šance, že prostě netrefí. Že to prostě netrefíš, no. Pak jako je to 99%. Aha. Já to musím asi pušnout tu E4 a rozbít ji jedna v jedna. Tepečku může za mě... Tepečku, máš tady kra... No. Já jsem mu overpíknul. A bet. No, šestihrový jak bůh. Ne, to není Teo, to je tím tankem. Celé jistě. A teda náš jo hra fakt pěkně zajímavý, Ludzík. Já to prostě umím, no. Každý globus je mimo město a každý lídl je u kruháče. I tenhle ten globus je u kruháče. Jinak, jo, fakt to tak je. Každý lídl je u kruháče. Ale z hlavy minimálně jeden. Minimálně druhej, co mě napadají v Plzni, co nejsou. Ale s tím globusem je to škoda. Možná, škoda, ty vole. A dvě rány tam padly jako. Let's go. Vytradoval jsem to. Tak pojďte kluci. To zvládnete, ale já tomu ty, věřím. Pojď. Bounce? Pojď ser, to tresky to tam, škoda no, nevadí, příště jako... to vyjde. Hele, nerozptiluj ho, on se potom začne klepat a to bude posrat další ránu. Takže, a vidíš, zkušeně. Bez vložky nechám mu jedno HP. Kdyby vlastně vložka přidává plus jeden damage, tohle by se vám nestalo. Já jsem čekal, že se jeden z nich crashne ledže. To je standard, kámo, ten standard, já jsem myslel, že crashne. Jako on bude, on může mít kolo, kámo, proč s tím jeho, aha. Ten nech tam bude. A on kámo už má tu, ty dvě rány v tom klipu, asi, no, počkušej, asi no, minutu jasně, a půl. Tyjo, grill věděl, tyjo. No nabejtě ho, tyjo, to byla spolupráce, já to věděl, jo. Já věděl, že tyhle zlaťáci to zvládnou. Tak pojď tu poslední bitvu a máme 95 win rate. Bych se na to zvládl nějaký dobrý stroj. Ne, tortoise je podle mě ideál. Let's go. Udělám na nějakém účtu random tortoise prostě a udělám si na tom 100 bite. Kolik dáš na tortoise? Pět, čus. 4500 budu mě. Myslím, že to není úplně nereálný. Nějakým botmem určitě, kámo. Na ruským botmem? Jo, to asi on. Na ruským jsem hrál zatím jen Smashera na 4000 průměr. Přemýšlíme s Šárkem, no, že bychom udělali RU účty. Teďka jsou ty seberté všechny, 20 za 8,5 tisíce goldů, což není jako vůbec moc, když ti napadají tanky. Mohlo by to být docela cool. Ale já asi nechci jako čtvrtý účet. Musíme mít to? Teoreticky CC účet na Rusku. Nemusím dělat ruský content? Ne, myslím, že ne. To by bylo actually... Však ten? Zlo by nám měl taky ten účet na Rusku, EU, ne? Jako ten. Press účet, hele je to možno. Press účet. Co si to myslím. Nedělá, rozhodně nedělá content na EU, protože angličtí. Tady tohle mě fakt štve, že on je prostě za řekou a nikdo má tam nikoho proti sobě. On si tam prostě může teďka dělat co chce, no. Já budu si jdu přeměřovat jenom, asi. Armor jsem se čtyřky prostě děkujeme. Jo, to má i tu vložku na jednu. Má, no. Rač, já jsem tam chtěl tak jakože nějakým způsobem píknout. Nepřekážem ti, ne? Tam nízký dost. Ale já jsem tortoise. Pardon. Já sorry jo, pojď, dobrý. Tak, můžeš. Potvrzuji.
Potvrdzám. No jako nevím, jestli tohle je pevný úplně. Ale asi jo, ale. Zdár. Rovnou se nabiju. Ten dostal dobrou petelicu. Petelicu? Hele, Badger. A ten teda nemá vložku. Ten nebude good. To já taky nabídnu teda. Se otočí teďka už asi. Trackly. Ten Badger spadne podle mě. Mám viděla kopule, to je hustý, no, tak to jo. Aha, teda, že jsem se čtyřkou netrefil, jak to udělal? Kamo, jak ho zvládnu netrefit? To je těžší, než ho trefit. No to bylo, legit. Jako on byl před ním přímo. A zase. Míří. Ne, on prostě ne. Ta jsem se čtyřka nestřílí dneska. On se rozhodl. Jsme strašně prohráli na body, že jo? No, jenom jednu základnu, ale to nerozstřílíš. Baťák se nenechá zabít, že jo? Dream Sniper se nikdy nenechá zabít. Nice. Konečně. Ten gro. Ten to udělal dobře, ten gro. To je vyhratelný díky tomu. Já jsem si říkal taky ví, co dělat. Ten baťák to flankne z jejich spawnu, jestli je chytrý. Takže ty podle mě musíš... Já si počkám na despot a pojedu tam. A už to dělá, no. To je Emila asi, musíš, nebo toho baťáka. To je jedna z možností, no. Minimálně u toho tohle, Emila tohle je... dobrý rán. Teď ho nenecháš krsnout. Ty bys ho měl zabít na timing. To je gamer, si až prdel. Tak nic, já jsem ho legend neviděl. To je velká škoda. A vystřelil to jsem, že vystřelil. No ní pojede, asi. Jo, on je stucklej za tím barákem. A zabijej, škoda. Se nenechá zabít. Ne, to už je prohra. Sám. Že kone, to všechno na ránu na klid. No, ty vole! To není úplně hezky bráška tohle. Tu ránu. To nenechá zabít. Počkej na nějakou jistotu. Přesně. Neměla. Ty, jak to bouncuje zkušeně. Tu cenu myslíš, že má tvůj main v CZK? Nemůžeš brát jakoby peníze, který si do toho dal. To nereflektuje cenu toho účtu. Bohužel. Škoda no. Ale tak kolik? 15 bitev, 90, 86 winray. Hele, já si myslím. Jako pěkná no, session. Skoro 2.8 damage. Docela pěkně to. Budeme se tak jo. Dneska za tým. No. Jako dneska a dislajčík? Se hraje dopoledne a to bylo strašný. Hrát. No jo. Hele, dík za hry. Na večeři. Good luck večer. Dík za hry. Čus, čus. Čus, čus. Dobrý hele chat. Já to vypnu. Za chvilku máme warm up na summer. A tančík docela dobrý. Viděli jste jeho silný slabý stránky. V chatě vidíte, že se s ním dá jako nádherně tahat. Myslím si, že kdybych hrál solo, tak bych měl přes 3k average, přece Vence je jako skurveně dobrý hráč a ten damage mi vyžíral trochu, minimálně třeba s tou, jako, tím tortoisem a tak. Jde s tím jako zahrát i pěkný damage, tím, že vy, pokud vám, je to podobný příběh jako u PDBčka, že musí vám prostě fungovat dělo, když vás drží dělo, tak to je velmi v pohodě. Takže tak, helloši. Já vám děkuji, že jste koukali. Děkuji moc krát Jirkovi za top D tady toho streamu, který bylo, já to zvětším, ať to líp vidět, který bylo 500 korun, děkuji moc krát. Děkuji i všem ostatním, kteří jste tady naházeli nějaký donatíky, díky za i všechny členy, kteří tady napadali. Děkuji za váš čas, za vaši pozornost, doufám, že vás stream bavil. Za záznam tady toho streamu pravděpodobně hodím jako veřejný někdy dneska večer nebo zítra a sledujte samozřejmě všechny moje kanály, jako například můj druhý klipový kanál, dejte mi follow na Instagram, kde jsme hitli teďka 1600 followers, děkuju moc. Joiněte můj komunitní Discord server, kde jsou všechny updaty a tam se taky dozvíte, kdy bude zítra stream. Čekněte se na zej popiči, děkuji vám ještě jednou moc krát za dnešní stream, bylo to moc fajn a vidíme se zítra.
Jděte hodně štěstí na večer. Čus! Jelikož jsou poslední dny nesnesitelná vedra a člověk se potí mnohonásobně víc než normálně, připravil jsem pro vás na mém e-shopu speciální letní 1+1 zdarma akci na návleky na prsty a pop sockety. Akce potrvá až do 31. července do půlnoci. Touchgear.cz, největší český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče.